Ahoj, já jsem Martina, jsem interiérová designérka. Spolu s Heurékou jsme si pro vás připravili spoustu rad a inspirací k obývacím pokojům. Pojďme rovnou na to. Obývací pokoje prošly historicky velikou změnou. Dříve platilo, že byly jako samostatná místnost, ale dnes už je úplně běžné, že obývací pokoj součástí i kuchyně a jídelního koutu. Důležité je uvědomit si, jaký jste typ člověka, jestli jste společenský typ, anebo spíše samotář. A co se tam má odehrávat? Chcete pořádat párty, nebo koukat na telku, anebo prostě jenom odpočívat, buď sami, anebo se svým partnerem? Dejte si pozor na prostorové uspořádání obývacího pokoje. Můžete snadno udělat chybu v tom, že si třeba koupíte větší sedačku, než která se vám tam skutečně vejde, anebo naopak, že si koupíte zbytečně malou a přitom jste ji tam mohli mít daleko větší. Pokud si nejste s dispozičním uspořádáním jistí, obraťte se na odborníka, on vám určitě poradí. Myslete taky na průchody. Kolem sedačky potřebujete minimálně 60 cm. Tímto jsme probrali základní věci na úvod a než se pustíme do dalších podrobností, ráda bych vám řekla, co dalšího jsme si pro vás s Heurékou připravili. Pokud chcete znát můj názor, pošlete nám fotky vašeho interiéru na tuto e-mailovou adresu. A my vám natočíme video, ve kterém na ně budu jednotlivě reagovat. Obývací pokoje za posledních 30 let prochází velkou revoluční změnou. Jestli si dobře pamatujete, tak všichni jsme ty obýváky měli tak nějak stejný. Že jo? Byla tam hodně oranžová, měli jsme tam veliký úložný televizní stěny, veliký knihovny, měli jsme tam vitríny, byly tam různý nádobí, různý setupy, skleníček a talířů. Bylo tam toho všeho tak nějak moc. Dnes jsou obývací pokoje daleko víc individuální. Přece jenom máme víc možností, máme víc obchodů, máme víc všeho a můžeme si dovolit být víc kreativní. Pojďme si projít základní nábytek, který do obývacího pokoje patří. V dnešní době je hodně typů sedacích souprav, ze kterých jde vybírat. Buď jsou sedačky klasické, modulové, anebo rozkládací. Pokud ale sedačku nechcete, nemusíte ji mít. Můžete si vybrat z různých křesel, sedacích pytlů nebo sedět třeba na taburetu. Jako další nábytek jsou konferenční stolky. I ty prochází takovou revolucí. Dříve bylo typické, že byl jeden konferenční stolek ideálně úložný. Dnes to klidně můžou být dva malé stolky, nebo to může být dřevěný špalek, nebo to bude třeba paleta se sklem. Je to zase jenom na vás. Co se týká funkčnosti konferenčního stolku, tak slouží jako odkládací prostor a je už na vás na co. Typické je odkládání nějakých dálkových ohladačů od elektroniky, nebo třeba na knížku, na časopisy nebo na nádobí. Kolikrát lidi na konferenčním stolku také jedí? Bez čeho si nikdo z nás obývací pokoje neumí představit, je elektronika. Typický zástupce je televize. Přece jenom ta nějak obývacím pokojům patří. V dnešních dobách to ale neplatí ve 100%. Jsou lidé, kteří ji nechtějí. Nahradili projektory, notebooky anebo tablety. Ať už vyberete jakoukoliv možnost, dejte si pozor na umístění. Nejhorší pozice je na okenní stěně anebo proti oknům. A co dělat s úložným prostorem? Tady opět záleží, jaký jste typ člověka. Máte hodně věcí, hodně knížek, potřebujete to dostat do obývacího pokoje, pak budete potřebovat hodně úložných prostor. Osvětlení obývacích pokojů nemusí vždycky skončit základním stropním svítidlem, ale nebojte si se světly víc hrát. Můžete si tam umístit určitě nástěnná světla, nebo stojací lampu, nebo nějakou stolní lampičku, třeba na televizní stěnu, anebo si můžete i formou LED pásků podsvítit různě svůj nábytek. Docílíte tak hezké světelné atmosféry, která stojí za to. A co dělat s barvičkama? Obývací pokoj je tak jako tak společenská místnost. Je to vlastně jediná místnost, ve které dochází k setkávání lidí. Z tohoto pohledu můžeme tedy přistoupit k tomuto pokoji nějak víc avantgardně. Ale je to opět na vás. Netoužíte potom, chcete mít obývák klidný a čistý? Klidně to udělejte. Nemusíte použít jenom výmalbu, ale můžete si hrát také se strukturou. Dnes jsou hodně moderní stěrky, pořád frčí tapety. Stěny můžete také různě obložit nábytkem nebo nějakými lamelami. A pokud toužíte po fakt nějaký struktuře, můžete si klidně koupit cihlový pásky, kterými obložíte celou příčku a vypadá to bezvadně. A nebo pokud rekonstruujete nějakou starou nemovitost, můžete se pokusit stěnu oškrábat a dostat se na pravou cihlu a pak ji prostě natřít barvou. Na co bychom neměli zapomenout, jsou dekorace. Já mám jednoznačně dekorace ráda. Mně přijde, že se tím krásně docílí a vydekoruje domov. Nebojte se používat květiny, květináče, různé obrázky, obrazy, různé věci z dovolených, které si přivezete a budete mít na ně vzpomínku.
Nebojte se knížek, časopisů, různých polštářů, plédu, dek. Chcete vytvořit váš domov, chcete vytvořit útulný prostor a díky dekoracím toho docílíte. Hodně lidí, kteří touží po barvách, si myslí, že když si vyberou nějakou žlutou nebo červenou sedačku, bude to vypadat super. Já bych vám určitě poradila opak. Spíš ten základní nábytek leďte v nějakých klidných monotónních barvách a pokud tam chcete barvy, kupte si barevní polštáře, protože jejich výměna bude určitě efektivnější, co se týče vaší peněženky, než když budete kupovat novou sedačku. Zároveň vás taky barvy můžou přestat nějak bavit a určitě je horší vyměňovat sedačku než dva polštáře. Nebojte se tedy z doplňky třeba barevně i trošku experimentovat. Je to taková hra, může vás to bavit a hezky to podtrhne váš interiér. Když bych vám měla dát nějakou hlavní radu na závěr, tak bych vám určitě poradila. Uvědomte si, co ve svém obývacím pokoji chcete dělat a podle toho si ho zařiďte. Nebojte se pracovat s proporcemi a velikostmi nábytku tak, abyste svůj prostor využili na maximum. A pokud se nad tím chcete poradit, pošlete nám fotky vašich interiérů na tento e-mail a v dalším videu vám s tím s Heurékou poradíme. Doufám, že se vám tento díl líbil, sledujte kanál Heuréky a já se na vás budu těšit příště v dalších videích.